prima našeho kolegu, nějakého Lopeze. Ty vole, on je na řetězech a má nějaký hovno na hlavě. Kde ho držíš? Okamžitě mluv a možná dopadneš dobře. Hele, tak a dost. Víš, co napsal? No, nevím. O prachy nejde. Jo a Duk je tlustý prase. To tam napsal. Poslouchej, poslouchej, Lopez. Máme problém. Okay. Nebo takhle, mám jednu dobrou a jednu špatnou zprávu. Duky, něco mám, Duky. PD, máme tady raněnýho policistu. Okamžitě, krvácí jako prase. Chlapi, kurva, honem. Krvácí jak prase, pojďte. Zdrejčka. Zdravím. No pro tebe, ještě to nejednou poběžím, ty vole, tak ty normálně s kolabojou, koupíči, bandit. Zdrejčka. Tady je. Do prdele. Přežije to? No já doufám, že jo. Určitě jo. Já taky doufám. Myslíte, že si bude něco pamatovat? To je chvíli, já to nekážu říct. Dělal jsem mi totiž 13 litrů, že jo? Že bych to hodil na blackjack. Píči, unlucky, zase! 20. Do píčo, nemá tep. Umřelo. Napiš mi tak kanelo, napojte EKG. Jo. Do píči, ne! Zase zelená, kurva! To meleš. Oči mednu. Když jsem ve stresu, tak točím. Ježišmarja, já už jsem to prodambil. A co modlím? Jej, stůj! No tak to ani, píšu! On se mi nepřidobřil, mám plný inventář! Je tady, pouštní orel! Dívej, co jsem vytočil, ty píčo! To vím tě, ty vole. Hoci, největší, jak to je hlava. Co jste tak, ty vole? Zapisanete to? Jo, v pohodě. Ale zachránili jsme kolegu, Duky. No zachránili, no. To mu napsal, že zvládli jsme to hajzla a on nic, no. Hezky jsme to nandal. Hele, likni mi novej post na tom, na Instači. No ukaž. My nikdy nespíme, zrovna jsme na patračce po sérivoem. Ty dobíš psát, hele. Jsem na to neviděl v tom stresu. No, měl tady bedničku, že jo? Proč to být? Tak co mě jde, ne, do piči? No, to bychom měli, no. Hele, a vše případ rozhodl v tom taci. Ale to je tak všechno, jako no. To je divný. No hele, ten týpek mi napsal další SMSku a napsal fialová karta prostě jenom fialová karta. Hele, no. Já mám nějakou fialovou kartu. Přibuješ se na tu vysílačku naší. Ty mám projet káru, nebo co s ní je? No jasně, jdeme na sračky. Jasně. Nazdar, ty nepracuješ? Ne. To je vtipný. To vidím správně? Ne. Zdravím, hnedka možná. To bude, jo. Pro co vidíš? Je právě, že asi nevidím spíš. Chce mi nový dioptré, čmoude. To nevidíš. Vašeho kolegu moc nevidím úplně. Hezky. Já se mluvám. Už jsi to posral. Vy za to nemůžete, že jste postižen takhle. Co to meleš, ty vole? No jste prakticky jakože svým způsobem postižený. Hovno. No růstově, ale že jo. Všechno to mám v inteligenci, vole. Jsem vyměnil inteligenci a ne vejšku. Jak vy všichni, no? Už vám stačí jenom dlouhý, já jste jenom dlouhý, široký, abyste zraky. No ty úplně jako nebudeš, nejostřejší tuška v pedále, viď? Zdravím. Nazdar. Čau, trpajzliku. Říkáš trpajzliku, šampone, aby tě tady nespecifikoval. Dobrá. Jak já říkám Kasparové? Uklidni se. Jo, tak bacha. No, podle mě to, měl byste si to dát pěšák na C2 táhnout, byste měl. Máte pěkný boty. Hej, jo, takhle jako šachy, že jo? Já jsem detektiv, jo, pacha, já jsem detektiv. To vy můžete takhle říct, jo. Čus. Vybraně na Liliputa, tlusto prda, vole. Že co to je špekouna, vole. Tak hele, vole, jo, ale uklidíme se, jo, jinak tady budeme zatýkat, pojďte do C2. Co to máme, ještě ho blesám, tak dáme si 60. Metrovku, co? Dáme. Jakou 60 metrovku, ty vole? Ty máš tak posílání 60 IQ, to spočítám na prstech, ty vole. Ty máš tak 60 cm. Kdyby jsem skočil z tvýho jaka na tvoje IQ, tak si zlomil všech obě nohy, vole, debile. Takhle se chová policista, jo? No to si kurva pět, že se takhle chová policista, když půjdeš do vývejšky nebo do Duky, jo? Ty vypadáš jako, že sekáš za hrady, za minimální mzdu. Co? To mluvíš. Jsi tady vůbec legálně ve státech? Okay. Ne. Skočil votyči přes hranice a už si myslíš, že tady bydlí. Tak nemluv. To auto je ready, dobrý, co vy tady potřebujete? No je to na hadry. Neumíte řídit. A vy to umíte řídit, trpajs? No to je kurva pět, že to dokážu řídit. Jdete se do toho auta. Uj, ho blesáku. Tak komu se skláníš, vole? Dobrý, nechte toho, kurva. No tak je, vole, vyvente tady ty, security. No vy jste pan policajt, vy mě máte. Dobrý, držte hubu všichni. Hele, co jste teď čmoude, vole, jako i my, jo? Jako i my, jo, nebo jak? Ještě mě tady budete urážit, jo, do čmouda. Ne, sorry, vy ne, vy jste pohodě, vy jste jako jediný pohodě tady z těch. Souhlasím, pane mechanik, mi ujelo. Pane policajt. Co je? Co jak nebral růstový hormon, je? Potom! Ale ano, jako, to už tohle všemi nelíbí chlapi, běžte prý odsud, jo? Jste vůbec druhý policista, jako, nebo... Ne, to jsem falešný. Jak říkám, potom! Vzali s takovouhle postavou, jak... Řekněte mi prosím vaše číslo znaku. Potom! Jo, tak čak, běžte.
tak... No tak vůbec, tak mi dej číslo znaku. Já mám, já jsem ustědl. Nemáš, takže počkej, já se volám perečka sem. Já volej si perečka. Kurva, nemám telefon. To je blbý, no. To je perfektní. Mě to ani nepřekvapuje, že ani nemáš. Dobrý, no. Co tady vy dva, seberte si ty krabičky hoven a jděte do prdele, jestli tady máte bude a potřebuji někoho. Co mluvíš teď, Moude? Hej, tak bacha, hajzle! To je moje hláška, ty pičo jedna! No to čubíš, co homelessy? Dej si odchod, smrdíš a bohovnech! Tak, tak slova, komu fakturu jenom? To je homelessovej, to dejte! Jenom vaše jméno? No a to Benet, to jmenu. Ne, Duke Brooks, kurva! A to Benet. Ty smrdin! Dobrý, děkujeme! Zatím naschle. Naschle! Zaplatil jsi to. To nás minule se stalo, když jsme nezaplatili fakturu. Jak ji zrušim? Juki, dubni na to. No, to je. Dubni na to. To nesmrdí pohovne, jeď kurva! Ty demente! A proč? Tak nevidíš, co tady do piči děje teď třeba. Dobrý den, můžu se zeptat jenom, tu kuklu můžu mít proti větru, ne? Karol, tohle, zavolej. Dělej, zavolej je. Víš se, Juki, co byste se do piči vyměnili? No, konečně do piči, se rozhodl dět, idioté. A jdete kouřit, kreténi. Zkus mě bloknout, ty svině. Odkouřím tě. Dobře, ne. Odkouřilo, jako jsem mu vykouřil fatra. Hej, mám udělat fintu, to co jsem viděl to, tam. No, ne, ser na to, tak to ne, tuhle fintu ne. Jak to mě ne, rozhledám a furt. Dobrý, tak zastav, jdem to řečit. Mám to piči, dobrý. Piči. Co je to tady, jo piči, ha? Co máte plánu? Několik putech? Já jsem se vás slušně zeptal, jestli může mít tu masku nebo ne. Aha. Ty sračko jedna, co je teď, ha? Kurva, trefil mě, pak ať nepřijedou ty oskurvený kokoti. Dej, zavolej posily. A jich hnou hajzle. Dobrej. Kurva, postřelili mě. Juki, trefil jsem to, koupil jsem to. Do piči. A je to co? Koupil jsem, kurva. Jaký status, tady? No jednoduše, otvírali si na nás držku. Potom nás pronásledovali a když jsme šli konfrontovat, tak na nás vytáhli z nich boukačku, tak jsme jednali. Jo. Dobrý den. Dobrý den. Juki, vysvětlej to. Dobrý den. Zdravím. Já ani nevím, hle. To jsem vytočil z badne. No to je dobrý. Dobrá, Juki, jedem do toho, jedem. Pojď ho zajistit, jo. Koho? No tady toho jsem, rozsekal na sračku. Pane Duke, zastavte se tady s kolegou do čivu v poli z kanceláře. No počkej, musíme do kanceláře. Kolego, vezme toho, prosím. Máte problém. Jo, musíme do kanceláře, škoda. Hele, a to bude cokoliv, já jsem bránil teď jenom prostě svůj kejhák. No jasně, no. Tak jdeme. Jasný. A teď kudy ale, vole? No. Kde tady je kancel? Poťas, on je před stanicí. Poťas. Promiň, kurva, co je, promiň, do piče jsem teď řešil nějaký hovno, do piče v hlavě jsem měl nějakýho krepla. No já nevím, co se teď děje, Juki tady straší zase, kokot. Je před stanicí, poslal mi fotku, je před stanicí. Hovno, se jedna přijde a zase tam nebude, koukej. Juki, máš pravdu, milion lidí. Hele, to je on, ne, to je on, Juki, to je on. To byl on, kurva. Já jsem to říkal. On byl připravený, to prdě. Hele, jdem do toho kancu, pojď. Tak já Juki, hej, Mírek si uprav. Dobrý, počkej, to bude rychlou upravo, ale počkej, koukej, hele, vidíš to? Kuka. Dobrý. Hezký, zastřednu se do tyhle hezký. Tak jo, jsi připravenej? Jo. Přední jsem, já klepu, ty jdeš. Co? Já klepu, ty mluvíš. Dobrý den, pane, Lincoln 24, Lincoln 1, dostavili jsme se na vašem předvolání. Dobrý den. Pánové, dle vašeho e-mailu, pana Brooks, typu, že oba dva asi měli zájem o vstup do divize Criminal Investigation Division. No, ano, pane. Ano, pane! Co jsem tak pochopil, tak asi máte nějaký svůj případ momentálně, že ano? No, my teďko neřešíme sférové vraha a on jakoby chce řešit jenom s náma. On řekl, že s nikým jiným mluvit nebude. Máme telefon a tak dále, ale potřebujeme makat na složkách právě. Tadle ne. Složka, tak já vám položím jenom pár takových jakože základních otázek z dovolení. Já jsem viděl třikrát, vražda napsala. Já jsem viděl celýho toho, Hancocka, nebo jak se jmenoval. Sherlocka. Je Sherlocka, jsem chtěl říct. Sherlock Homeless. Už teď klidně blíž, já nekoušu. Jasně. A vás hezky slyším. Pane Brooks, jaké máme možnosti zjištění identity osoby? Ještě jenom prosím, pane. Jaké máme možnosti zjištění identity osoby, jméno, příjmení, datum narození? No, ano, máme pak další face recognition, že jo? A nebo podle prstu, od česky. A další? No, tak potom ještě ty údaje, že jo? A nebo podle té fotky. Sračka.
Tak jenom pár věcí, tady potřeba byste věděli, tak jako Unmarked jednotky, pokud budete chtít řešit nějaký případ, tak jako Unmarked jednotky určitě nebudete respondovat na střelbu, na 10-8 a podobně, vám bude přidělena a respektive se dělíme na MCS, GDS a OCS, což MCS je Major Case Management, který vyšetřuje nějaké závažné násilné zločiny, včetně vražd a podobně. Už nemusíte by the way saltovat, jo, jenom tady. Ať vám ta ruka neodumře. Juč, juč, juč! Já mám zásobník. Na to? Na zdraví, pane! S panem bohem. Digo, digo, digo! Pum, ty vole! Právě jsem byl 4 pixely od P90. Chtěl mě pan Digo dvakrát už. Co? Ale že moje manželka má pěkný podvazky dneska. On točí taky. A já se snažím být tady, kurňa, nějak. Jinak budete tam mít aj... No, tak... Jo, jsem rád, že si to vidím aj já, jo, by the way. Jo, super. Co to je? Tak gratuluju ke karambitu, jo, tak sami. Jo, naprosto v pořádku, víte co? To by pat karambit! Já nechápu, ty vole, ale dobrý. Hej, on má takový štěstí, ten kokot. Takový štěstí. Čafe, to je to, to se tady dává jako to, to je povinná výbava, výkon jako úsajný. No jasný, vole. A samozřejmě všechno, co vy vyhrajete, tak podle hasta. Ty fokaj, tak to vypadá krutě. No jo, je pěkný. Ukažte to. Počas ty máš. Jste taky vyhrál karambit, jebe vám. Ha, já jsem vyhrál rybičku. Ukažte mi to, počkejte. To se dává takhle k šajný teda jo, ty karambity, jo. Takzvaně nenápadně, hlavně. Počkejte, koukejte. Počas máme karambit. No jo, to nevím. To vypadá pojemstě. Nora 12. Hezky. Vy budete Nora 12, vy jste takový větší. Počas. Co je? Co se stějete? Mám asi vlasy. Vy si trefla si vlasy. Jo, tak ten se okamžitě zabavuje, jakoby. V žádným případě! Ten už spadá do divize CIA. Lestil, lestil! Pane, v žádném smutě asi vol! Počkej, já nevím, jak to vypadá, počkej. Já ho vyměním za krampy! Já si vola! Tak to čule! Ty vole! Ty vole! Dívejte se, jediná věc, co po vás požaduju, pánové. Ano, pane! Jakože fakt nutně, urgentně. Ta bulatka, co je u vás, pane Duke, ta se mizí. Jo takhle, no, počkejte, ale to... Ale co, co? No já na ní mám to, vytočený ten. Ten bubínek takový do... Jaký bubínek? Tlumič, vole! Ty pičo! Cože? Hezky! Skoro nekope! Normálně. Že ona skoro nekope? No jasně, že jo, pane Tom. P90 je povolená, nebo ne? Ďuky, už mám i pro tebe! Ty pičo, jak to, jak štěstí, ne? Ďuky, už mám i pro tebe, ne? A co dostanu já, nějaký úplatek, ne, pro mě jako? Takže jsme teďko na Cimalf Unit, nebo jak to je? Víte co? Já mám napad. Já jsem teďko úplně to... GRIP! Říká se mi to fakt debilně, jo. Si to bude strašná prdel. 18! A budete detektivským a budete spolu patrolovat. Nic! Jakoby, řešit případ. Čet, teď to musíme dostat! Tak máte povolený ty dvě Asimov zbraně. Ne, a ne! Budete jako jednotka Asimov Unit. Píči, to tohle vím! Já to smrtelně vážně. Dobře, takže jsme jste, jste v utajení a jste Asimov Unit. Ještě jednu mám. Hej, máte strašně dobré nápady občas. Prosím! Máte ten pečovinu. Vysílačka! Ještě jednu. Já už nemám nic. Detail, i když to řešíte, i když jste nějaký případ, prosím buďte na vysílačce. Jo, jo, je to docela důležité kvůli panikům a podobně. Ano, pane. No, to je prostě LSPD, chápu. Aha, no, to, jde to nějak jde udělat, dělat nebo nejde? No, já jsem ho rozkoucal právě ten LSPD omylem. Já jsem si myslel, že to je to, že to je ta čokoládová ta. Jo, to je nejde, chápu. No, dobrý den. To se zabavuje. Asimov Unit je ne, tady. To je Asimov Unit, to mají schválené. Ne, to bohužel. Píčo, to je štěstí jak svině, ty vole. To je štěstí jak svině. Ať přidají animace, jo, že tady rozkropím gangstra a začnu si točit, ne, ty kokote.